Tak jdeme na to. My máme rádi víno, dedede, vínu je mi krásné, ženy a svět, a vůru za mě přímo, já tam proudí, moravská krev. Ať je činaský! Ještě nějaký Krištof. Krištofa! Krištofa! Jo, jo, aha. Tak jedu. Františku, pojď se. A nějakou svoji písničku nechci zahrát? Co jsi stvořil? Ty máš vlastní, no zahraj vlastní. Já ne! Já jsem slyšel tvoje, vlastně fakt ne? Tak nějakou jinou. Něco z TGDčka. Tak z TGDčka, no. Trenku, pojď sem, pojď. Františku. Na Sioně, tlačom lůdě. Počkej. Všichci lůdě, tlačom doně. Cała ziemia śpiewa, śpiewa, wielka radość na Syjonie. Król wstępuje z nieba, nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, nadejdzie dzień.